Tak schválně. Já jsem se rozhodl udělat takovou jako speciální věc, abychom si připomněli, jaká politika bývala v minulosti. Protože já jsem našel tady článek z roku 2005, 17. na 2005, kdy Gross vysvětloval, kde přišel na 2,5 milionu, aby mohl zaplatit, mohl zaplatit za část svého bytu v Praze. A je to strašně vtipné, protože <laughs> protože prostě tohle byla největší aféra roku. Jo, tohle byla ta aféra, která totálně jako zbořila jeho politickou kariéru, aby bylo jasný Jo, tohle je to, co ho absolutně, absolutně, totálně dostalo. aby jsme si tady prošli tím, co se teda stalo. Jo, protože tohle je to, je, je, to super vtipný, teda vám řeknu. Takže to je. Takže jestli si pamatujete, tak Gross, uh, Gross uh, byl premiér. Byl premiér. A moc se mu dařilo. tak. Takže když v srpnu, v roce 1999, kupoval Stanislav Gross byt 4 plus 1 v Praze, velmi neochotně vysvětloval, na kolik ho taková investice výjde a z čeho ji bude financovat. Od té doby se objevily jen hrubé odhady. Nyní Gross přišel s tím, že mu, že mu, na byt, pomohl zapla že mu byt pomohl zaplatit strýc. Je to nečekaná informace, o níž premiér Gross dosud nikdy nezmínil. A to ani ve chvíli, kdy někteří kolegové v ČSSD podezřívali, že bere úplatky. Jo. A znovu, znovu tady zdůraznuju, že tohle byla největší kauza. Jo, jakože že on uh, kupoval byt za 4 miliony 276 tisíc, což pravda, v tu dobu byl drahý byt. Jo, jakože v dnešní době, nebo jako drahý byt, byl rozumně rozumně drahý byt a přece jenom tohle bylo v roce 1999, takže ty byty, byty stouply jako prakticky čtyřikrát cena bytu stoupla v Praze. Takže to je jako kdyby dneska kupoval teda byt za nějakých 16, ale platy stouply kolikrát dvojnásobně zhruba od té doby? Zhruba dvojnásobně stouply. Takže jako cena nemovitostí vyrostla pohodně víc, ale jako není to, zase není to až takový. Pravda, politici dostali přidáno taky docela dost krát od té doby. A, jinak můj byt v Pardubicích teď stojí nejméně 4,5. Samozřejmě byla jiná doba. A jde ale o to, že prostě za tohle, když prostě, když, to je ta hlavně důležitá věc, když se tahle kauza dělá, groz byl pod útokem nejenom opozice, Jo, ale zároveň i prostě zbytku, zbytku politiků. Byl, prostě byl totálně drcený ČSSD, jo, vlastní stranou, byl prostě osočovaný z toho, že bere úplatky. Jo, představte si tu situaci, že vlastní strana slepě nenásleduje svého premiéra a svého předsedu, ale normálně reje do něj. Jo, to je, představte si tuhle tu situaci, tenhle ten politický bizar, který jsme zažívali, jo, minimálně. A až teprve teď MF Mladá fronta dnes rozhodla proskoumat okolnosti nákupu bytu. V rámci prověřování majetkových poměrů špičkových politiků vyšlo najevo, že Kros nemohl nákup bytu pokrýt jen ze vlastních úspor s hypotékou. Jo, což je ta hlavní věc, jo, takže jako, on je nemohl pokrýt s hypotékou, takže protože tady je výpočet vyloženě, kolik za svou dobu v poslanecké sněmovně si mohl Gross vydělat, Jo, což teda do, a, do, roku, do roku 1999 to bylo 2,5 milionu korun na zaplacení zálohy, teda nemohl, to, tady. takže zbývající částku. Cena bytu je kupní smlouvě rozní závazně firmě, jo, že zaplatí 2,5 milionu a následně doplatí zbytek z hypotéky a tady mají krásný jako výpočet, který ukazuje, že gros byl od roku 1992 poslancem a povýšil až v červenci 1998 by se stal místo předsedou sněmovny. Plat poslance se postupně zvyšoval za 7 let ve sněmovně si mohl podle zákona vydělat celkem 1,5 milionu korun hrubého. Což mimochodem. Jak když, to, když si to vezmete dneska, jako kde je poslanecký plat skoro 100 litrů, to znamená, že, že poslanci v dnešní době vydělají jako 1,5 milionu za rok hrubýho. Jo, zhruba, jako když, když vezmeme, že tam ještě mají nějaký přehozený nějaký bonus a takovýhle krávové na bydlení a takovýhle, jako že, prostě mají nějaký třeba povinnosti extra. Takže když vezmete, že za těch jako 6 let teda vydělal 1,5 milionů, to mě, to, mě skoro zajímá, když to teda přepočítáme. Zase, pravda, po revoluci ty platy byly vodost ono docela, docela, dost rychle to rostlo, jo, aby, bylo, aby bylo jasný. Takže 1,5 jedna, jedna a je to teda, kolik je to má být, 8 let, 6 let, 6 let to je, takže to znamená, půjce se není jenom 62, teda 72, 72 měsíců, to znamená 20 litrů v průměrný měsíční plat poslanecký tady v tomto případě. A což jako OK. A jak říkám, se věci zvýšily, zase když vezmete, že, že, platy vyletěly ne zase o tolik od roku teda 2000 a se zhruba dvojnásobily. No, plat místo před sněmovny, kterým se ale v létě byl vyšší a tak si mohl až do srpna 90 dělat dalších 878 tisíc korun hrubého takže mohl hrubý ho mít maximálně 2,38 milionů korun. Takže to je ta situace. Takže to znamená, že prostě po, po zdanění to bylo teda zhruba 1,7 a jeho manželka Šárka ještě v tu dobu prej nevydělávala takový ohromný, ohromný haldy peněz, takže bylo nemožné pro něj získat těch 2,5 milionů, který museli zaplatit zálohu. Takže to ukázalo, že prostě někde musel vzít ty prachy. Což jako, jako aby bylo jasný, Tohle není kauza, kterou by, kterou by člověk měl zavíst pod koberec. Podle mě, jako tak, jak já tady prezentuju, spíš ukazuju, jako, že tohle je perfektně validní kauza, protože ano, skutečně otázka je, kde sakra vzal ty prachy. Jo, když teda kupoval, kupoval, tyhle věci. Což mimochodem jenom super zábavný, že poslanec si za 6 let svého působení nebyl schopný dovolit být v Praze. Jo, co, to jenom, co, to jenom, říká o, o, situaci už te, tehdejší době jako bytu. Ty a zase jo, zase tady to Zase přidali nový video sem. No, a co to říká vlastně o, o té situaci, ohledně ceny bytů a teďka, když prostě cena bytů jako stoupla čtyřnásobně, tak je to ještě jako vtipnější. A další, další teda informace jsou to, že tady byl teda rozhovor o tom, že, nebo rozhovor, dělali rozhovor s tím strýcem. dokonce Mladá fronta dnes se tady dostala k tomu, že zavolali strýcovi a ptali se ho na otázky, což musím říct, že je teda vrchol novinařiny. Já nevím, jestli jsme měli tak skvělý novináře jako od začátku nebo to, ale přijde, přijde mu to otázky, nevím proč. A ty odpovědi, super vtipný. Jo. Rodina si musí pomáhat. Street Stanislava Grose František Vít je 30 let v invalidním důchodu. Předtím pracoval jako voják z povolání. Ještě v době před listopadem 1989 prodal dům a z peněz, které mu tehdy utržil, pomohl Grosovi. Tak to odpovídal v telefonickém rozhovoru s Mladou frontou dnes. Můžete nám říct, jakou částku jste panu Grosovi, jakou částku panu Grosovi vypomohlo? Ne. Bude vám peníze splácet, nebo to byl dar? To vám nebudu vykládat. Prý jste prodal nějaký dům, to jsem prodal. A prý to byl právě z toho. Jo. A proč jste se rozhodl založit svého synovce? Proč bych ho nezaložil? Rodina si musí pomáhat. A máte i své děti? I těm jste takto pomohl? Já mám dětí dost, celkem šest, dvě vlastní. Pomohl jsem i ostatním. Ujišťuju vás, že jsem na to měl. A je to tak, že nejvíc peněz jste utrčil z prodeje domku. No, a jakou měl hodnotu? Podle plánu v té době jsem na tom ještě prodělal. A když jste dům prodával ještě před rokem 1989, pravda, a jak jste tehdy zase tolik peněz získat, ne, tak se tehdy ještě tolik peněz získat nemohlo. Ale jo, a můžete říct, říct jaká byla cena? Ne. Tohle, jako já nevím, ten rozhovor mi přijde je super vtipnej. Nevím jako úplně proč, je, možná... Je, to prdele, zasraný jen jen jen, CNN! Jen, prde. Fucking, přestaňte tam dávat ty nový videa, kurva. No, dobře, tak, jdeme, jdeme dál. Prostě, Uh, je, je úplně jako vtipný, že se řešilo 2,5 milionu v tuhle tu dobu a byla to kauza, která složila premiéra. Jo, tohle byla vyloženě a nešlo o to, že mu bylo dokázáno, to je ta důležitá věc, tady nešlo o to, že by mu někdo dokázalo, že udělal něco špatného. Šlo o to, jo? šlo o to, že uh, v jeho, uh, v, prostě to tahalo až moc pozornosti že on nebyl schopný kvůli tomu, jak moc, tě, jak moc, se tahle ta kauza jako řešila, tak nebylo, tak nebylo vlastně z jeho, z jeho jako odůvodnění bylo to, že to, od, jako že, že, to hází špatný jako jméno na, na, stranu, v, jedný, v jed, jako bylo jedno, jedna část toho vysvětlení, a další, že to prostě moc zabírá ten mediální prostor. Jo, to znamená, že prostě se neřeší důležité věci a jenom se řeší prostě tady tohleto, kde on se bral byt. Takže Jenom bych chtěl jako uvíst, jak moc se jako změnila naše situace tady v tomhle jak prostě ta politika možná, možná by bylo dobrý vrátit se, vrátit se s tou, kdy jsme jednali krapet hystericky a když jsme se dozvěděli, že politik si koupil byt, na který si evidentně nemohl pořádně vydělat za tu dobu. Protože jako úplatky jsou docela jako vážná věc, myslím si, že to není něco, co by mělo být zameteno pod koberec a co by mělo být vyšetřováno a tady jako vysvětlení Streets mi na to půjčil, je jako určitě jedno z validních vysvětlení, ale stejně, uh, stejně teda uh, rozho ten rozhovor je podle mě jako perfektně, perfektní úplně. Tady se řešily miliony, dneska se neřeší miliardy, ale to potřeba postupit trochu víc, víc, v částkách. Je to tak, Andrej s klidem 1,5 miliard vytáhne z za zadní kapsy kalhot, původní peněz ty tajemství. Ne, tak zase, jako Babiš je bohatý, jo? takže zase jako berme to z toho hlediska, že Gross byl prostě lidový politik. No prostě to byla, to byla jeho kariéra, to bylo to, co dělal, takže to tam dávalo větší smysl.